Lidičky, tady máte pokračování od hry Roblox Escape Rooms, takže jdem na to. OK, máme tady nějaký bludiště, tak si třeba vybereme tu stranu. Teď se budu snažit fakt natáčet jako na maximum, jo, protože jsme se s kamarádem bavili, jo, taky má vlastní YouTube kanál. Jo, jmenuje se tam Kubix Robux, jo, takže tak, to je na první pokus, tak dobrý. OK, máme tady Freddy, to je jasný. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Kloun? Jo, clown, aha. Killer, tady se asi musíme vyhejbat. Já jsem to viděl od jednoho youtubera, od Rydera. Jo, to je jednoduchý, OK. Jen nezapomeňte nahodit like a odběr, jo. Blížíme se k 300 odběratelům, jo, takže nezapomeňte na to. Tady to takhle rozsekáme. Otevřeme si bránu a jdem. Hej! 6, 7. OK, máte nějaký parkour. Mohl bych přestat říkat furt OK, protože říkám to fakt jako furt. OK, to mi docela jde. Aha, já jsem tady musel jenom otevřít. Jo, to je jednoduchý. Schválně, vypočítejte to dřív jak já. Je to 619. Find the secret code. Kde pak máme nějakýho kódíka? Tady 9845. 9845. Jdeme dál. 12x12. 144. Co tady další nějaký, musím plavat. Někam. Tak si jdeme zaplavat do bludiště, aha. Museli jsme zase zmačknout tu páčku, takže... Na římský číslice. Tak použijem ChatGPT, já se vás omlouvám. Je to 7395. 7395. Dobrý. Tady bychom uděláme poslední level a můžeme to ukončit video. Jo, protože už to natáčím docela dlouho. No tak tuto už si necháme na příště.